distributed cache můžeme v dotnetu využívat nejenom pro ukládání fragmentů vygenerovaného HTML, ale pro ukládání jakýchkoliv vlastních dat. Stejně jako je to s tou in-memory cache, zase princip je, že si necháme nainjektovat nějakou službu a pracujeme s jejími metodami. U té distributed cache je to ale o poznání složitější. Nicméně ukážu vám, jak se to dělá. Pojďme se podívat zase na tu aplikaci, tak jak jsme s ní skončili před chvílí. Podíváme-li se do jejího backendu, tak tady mám využitou tu memory cache a využívám tady output cache jednak v té in-memory variantě, ale i tady v té distributed cache variantě. A v program.cs jsem řekl, že chci jako backing pro tu distributed cache používat SQL server a vytvořil jsem databázovou strukturu. To jsme probírali v předchozím videu. Když si tu aplikaci zobrazím v prohlížeči, tak mi ukáže pod sebou 4 hodnoty, automaticky se refreshuje každou sekundu, uncached value se mi mění s každým požadavkem a ta cached value nebo ty různé varianty cacheované hodnoty se mi aktualizují zhruba jednou za 5 sekund. Dochází tam k nějakému driftu, ona ta cache nefunguje úplně detailně na sekundu přesně, protože je tam nějaký polling interval a tak dále, takže nenechte se zmást tím, že tady to ukazuje 47, tady 49 a tak dále. Nikde není řečeno, že ty jednotlivé cache mezi sebou musí být 100% synchronizované. Jedná se o cache, takže tam nějaká ta sekunda nehraje roli. V každém případě pojďme si ukázat, jak můžete tu distribuovanou cache využít k tomu, abyste do ní ukládali svoje vlastní data. Stejně jako jsem si tady nechal nainjektovat e-memory cache, tak si tady mohu nechat nainjektovat službu e-distributed cache. Zase si nechám přidat namespace Microsoft Extension Caching Distributed, vytvořit backing field a null check. Standardní dependency injection e-distributed cache je ta služba, která mě v tomhle okamžiku zajímá. Její využití je ale o něco komplikovanější než v případě té memory cache, protože memory cache pracuje s objekty libovolného typu a používá se velice snadno. Ta distributed cache je univerzální a tím pádem do ní nemůžu uložit úplně cokoliv a získat to jednoduchým způsobem zpět. Distributed cache podporuje ukládání pouze dvou typů hodnot, buď to pole bytů, anebo řetězců. Pokud tam potřebuji uložit cokoliv jiného, tak to musím serializovat buď to do nějaké textové podoby a nebo do toho pole bytů a pak s tím budu dále pracovat. Takže pojďme si tady načíst tu hodnotu z distribuované cache. Já si tady přidám pár komentářů. Get time from memory cache a get time from distributed cache. Vytvořím si tady zase nějakou propertu, která se bude jmenovat ne memory, ale distributed cached time a budu potřebovat tu hodnotu získat z té cache. Řeknu si, že nějaký string, protože budu to serializovat do stringu, bude volat dist.distributed cache get string async. Mám k dispozici několik metod, jednak metodu get a get async, která mi bude pracovat s polem bytů, a get string a get string async, která pracuje se stringy a má samozřejmě synchronní a asynchronní variantu. Já tady budu zase pracovat s tou asynchronní, protože to je obecně dobré. Přidám si tady ten klíč current time. A mám tady nějaký string, který možná je null, možná ne, a rozhodně to není ten date time, který potřebuju. Takže si pokusím tuhletu věc proparsovat jako date time. Takže var result rovná se date time. Try parse exact, protože budu vědět přesně, v jakém formátu to má být. A řeknu, že chci proparsovat to esko ve formátu O, což je round trip formát vhodný pro tenhle ten účel.
nebudu tady posílat žádného providera, použije se výchozí, protože ten round trip time je všude stejný. Daytime styles bude none a outvar value, v tom budu mít tu návratovou hodnotu. No a jestliže not result, jestliže se to nepodařilo proparsovat, tak si v první řadě tady vygeneruju tu hodnotu tak, jak ji potřebuju a uložím ji do té cache. Takže await this.distributed cache set string. Stejně jako mám get v různých variantách, mám i různé varianty set, takže použiju set string async. Current time. Hodnota bude value to string. Budu používat ten round trip formát s tím výchozím providerem. A tady si zadám nějaké options pro to kešování. A budu nastavovat především absolute expiration relative to now, zase na time span from seconds. A budu to kešovat na 5 sekund. Poslední věc, že tu hodnotu property distributed cached time nastavím na value. V tomto okamžiku se nezabývám nějakou vláknovou bezpečností, thread safety. Může se stát, že tady vznikne nějaká race condition, budu to počítat dvakrát. Pokud vás tohle trápí, což někdy ano, někdy ne, u té cache to většinou nebývá kritické, když se něco zavolá dvakrát paralelně, ale pokud by vás to trápilo, tak si to musíte zařídit vlastními prostředky na úrovni toho C-sharpového kódu pomocí nějakých zámků, protože ta obecná implementace vám s tím samozřejmě nedokáže univerzálně pomoct. Neexistuje tam nějaká ekvivalentní varianta toho get or create async. Kešovací backend tady v tomhle okamžiku tedy mám použitý, takže si upravím tady tu vypisovací stránku tak, že tady přidám object cache distributed a distributed cached time. Spustím si celou tu aplikaci. A vidíte, že i ta poslední hodnota funguje přesně tak, jak má. To znamená, že se mi aktualizuje vždycky jednou za 5 sekund plus minus timeout toho cacheovacího providera. A to přesto, že se jedná o cacheování na straně toho view modelu, nikoliv na straně té view infrastruktury.